Lednice na Moravě, vinařská obec v Mikulovské vinařské podoblasti. Jedno z center lednicko-valtického areálu, jedna z obcí, která se může chlubit nádherným zámkem, barevným uměním zahradníků a vysokou turistickou návštěvností. Tradiční hody nabízí i zde přehlídku krojů, taneční veselici, ochutnávku místních vín. Naším takovým posláním po rozpadu zahrádkářské kolonie je takový program, který jsme si vymysleli, že se budeme starat o propagaci folkloru, kultury v obci. A po vzniku LVA si myslíme, že tady ty naše akce, které pořádáme, pobaví turisty, ukážou jim staré zvyky tohoto kraje a my vlastně nacházíme takový náplň práce pro nás, abychom vlastně měli do budoucna co dělat. Kolikátý rok organizujete hody vlastně v Lednici? Já osobně již po 12., ale jako předseda organizace zahrádkářů po 4. Program hodů se skládá, ono je to složité, to je v první řadě existuje CHASA, to je základ hodů. To je společnost mladých lidí, kteří se oblečou do našich krojů a projevují takový svátek tím, že tančí, zpívají, pochodují po dědině, po obci, muzika jim k tomu hraje, zvou naše občany na hody, ukazují turistům, jak by to mělo vypadat a zvou i turisty sem na večerní zábavu. A po průvodu, který se po obci uzavře zhruba asi do hodinky, tak přijdou všichni sem a budou do rána se veselit, tančit a bavit se. Uvidíme i klasickou besedu? Budou tančit besedu, hlavně ti malí, paní Zpěváková s paní Kabátovou to s nima dobře nacvičili, takže hlavně ti malí, ti jsou nejpěknější, tak ti nám to tady zatančí. Ti teda vlastně založí tady tu tradici v Lednici? No, ona ta tradice byla trošičku přerušená v minulých letech. Ti naši krojovaní ještě tak v těch 80. letech byli, to si pamatuju, protože moje první hody, které jsem pořádal, byly v roce 79, to ještě bylo hodně krojovaných, ale teďka jsme neměli, minulé roky ještě před 6-7 lety jsme neměli krojované, tak nám chodili z různých obcí pomáhat stárci a stárky, ale teďka se tady zrodilo, díky těm dvěma ženám, paní Zpěvákové a paní Kabátové, se zrodil takový folklorní kroužek, od těch úplně malinkých dětí, od školky až po vyšší ročníky základní školy a je jich 40 a to je úžasné, prostě krásné. To je tradice, která funguje již ty 4 roky a já jsem z toho úplně nadšený, jo, protože když vidíte ty malé děti v těch krojích, jak oni to berou vážně, jak je to baví a jak jsou pyšní, tak to je něco nádherného. Můžeme se vás zeptat, jak dlouho jste nacvičovali besedu? Besedu jsme nacvičovali tak půl roku s dětma, vlastně, kteří se schází už 4 roky a někteří jsou noví, někteří už ty 4 roky to cvičí, takže jsme to jenom procvičovali. V jakém věku děti jsou? Děti jsou tak od 3 do 10 let a potom už jsou to starší, což dělají hlavně teda už stárky, a starají se o ty hody a chystají si všechno a těch velkých už tady má na starosti kolega. Jak se to dá vůbec zkombinovat, malé děti, velcí, dospělí už v podstatě? Je to složité, ale docela se to dá. Já vlastně se starám o ty malé děti, takže jich učím, co mají dělat a musí koukat i na ty starší, aby viděli, aby prostě si nacvičili to, co potom v budoucnu, kdyby chtěli chodit, aby to uměli. A ty starší se musí tím mladším přizpůsobit. A tréninky býváte společně? Trénink bývá samostatně,
předával jsem svoje vlastní zkušenosti, takže jsem rozhodl, že kluci budou mít zkoušku zvlášť. Někteří byli dohromady, někteří zvlášť. Ale za ty 2-3 zkoušky udělali hodně velký pokrok. A jak často trénujete? Kolikrát týdně? Bylo to vždycky každý pondělí před hodama. Plus vlastně byly dvakrát společné zkoušky, takže po zkoušce jsem si tam nechal kluky a zkoušeli jsme, až to vyšlo v takový výsledek. Letošním Stárkem a Stárkou byli začátkem jara zvoleni Oto Zapletal a Adriana Šuralová. Co teda takové stárkování obnáší? Tak připravují se zkoušky, na které se musíme naučit verbovat, vrtěnou a různě tancovat, kteří přijdou nově. A potom vysloveně tady výzdoba náměstí, dělají se sola, zdobení věnečku a takové to organizace, no. K hodům patří víno. Máte také víno a máte vybranou nějakou speciální odrůdu pro tento den? Tak tady tatínek od mojí stárky, to je, on má za koníčka vinařství, že jo, tak on tady vlastně dohodil nějaké ty basy toho vína. Jakou odrůdu váš tatínek připravil pro tuto úžasnou příležitost? Hibernal a Sauvignon. Pane starosto, jak obec podporuje hody? Tak já doufám, že dobře podporujeme hody a děláme to rádi a je to pro nás už výsledek, řekněme, v tuto chvíli dlouhodobější práce. V lednici hody tradiční nebyly, bylo několik pokusů hody obnovit a postupně se podařilo, a to si myslím, že na celé věci nejcennější, že se začali připravovat pravidelně na hody. A my, když jsme viděli tu píli, tak jsme se rozhodli také pořídit větší množství krojů, pořídit. My je půjčujeme vždycky na hody, ale myslím si, že ty hody tím pádem dostali zase jinou hodnotu. Slunce, tanec, zpěv, veselý víno, všeho bylo dostatek. Ledničáci nezbývá, než dodat. Přísuhaný! Já!